Čau, máme tady po delší době mod Arms Race v Counter-Strike Global Offensive a uvidíme, jak dopadneme. Můj takový cíl by byl top 3. Ale... uvidíme, au, ten o mě viděl. Au, záda. Co to je tam za kempry? Jasně. Ty kráso, kolik má 11, ten bude, tyjo. To je dement, tak to je dement, to je dement. Když kempíte, tak já taky budu kempit. Uvidíme, komu se to bude líbit a komu ne. Daj ten šmejt zakempenej. No, jakmile nekempíš, tak je to hned problém někoho sestřelit, že jo? Made it and vykupují. No jasně. Jasně. Všichni kempy, jo, co to je za hru? No jasně, zakempěte si to tady. Mám málo HPček, podle mýho. Tak to jsem nezvlá tohleto. Trošku. Jasně, ty jo, když už nekempíš. Tak to jo, jasně, určitě, tak to ti věřím. Jak to, že on dává, ty jo, na jednu ránu a já ne? No, ještě mě ho někdo vyžere, ty jo, to je fakt jako nejlepší, daj ty. Nevím odkud. Jsem čtvrtej. Tak to ne, tohleto. Jsme ve třech, jo, tyjo. Jak tohleto můžeme vyhrát, tyjo. Ještě s botem. Proti šesti, super. Mejdi zakempený, tyjo. Dobrý, ani nevím, jak jsem to dal. Kolikátý jsem? Třetí. Super. Nevím, tyjo, nevím, odkud to jde. Má VPčku, konečně. Bum. A jdeš. Jasně. Bum. Bum. Jsem druhej. Dobrý, dobrá pozice.
Aha! Kempři. V konci také býme zase trošku my. Uvidíme, jak se to bude líbit. Ne! Ne! Vyžírky! OK, někdo má nůž. Já to nejsem. OK. Musí to někdo kuchnout, protože to je fakt nebezpečný. To není možný! Ne. To není možný, už jsem třetí. Mě předehnal tady ten. Dobrý, nice. To není možný. Mám 15. Dobrý. A druhej! Aspoň druhej, tyjo. Fuj! Ale nejlepší z týmu. To co? Druhá pozice dobrá. Nakonec ten, co byl první, tak skončil třetí. Máme shots. Já si myslím, že dobrý začátek, já si nemůžu stěžovat. Teďko moje oblíbená mapa. Tak jdeme na to. Opět se pokusíme top 3. Minulý kolo se to povedlo. Ještě na lepší pozici. OK. Jdou zleva všichni, super. No tak to byly jatka tohleto, to byly jatka. Nevím, prostě hrozný OP. Hrozný ten. Tak to máš! Co to je za demento nějaký? Hlavně, že tam kempí, tyjo. Dobré. OK. Jak chceš, bratře? OK. Neříkejte mi, že tam je zase. No zase kempí, to je takový demon. OK. Už je asi odkempen. Dobrý. Nevím, kde jsou. Všichni kempy tady v těch budkách. Dobrý den. OK, tak tady to není dobrý. Tohle to vidí o mě. Jedi o mě. Já jsem zabil ještě dva. Tak to je smutný tohleto. OK, nabíme. O, jasně, schovej se mi za zadek. Přede mě, ty antar. Hop. Opa!
No, to je vyžír. Op! OK! Pojď, já... Dobrý, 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 dobrý. Škola márná. Ten no zoom, jo, ale... Třetí, super. Nevím, nevím kde, nevím, nevím co se děje vůbec. Nevím, která bije. Aha! Nevěděl jsem vůbec, netušil jsem. Buff! Tak to jsem taky netušil. Oh! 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 Oh, nožíky dokonce, došlo na nožíky. Jdeme takhle. Oh, oh, oh. Oh, neumí skákat. Hopa. Tak to jo, no. Jsem první, jsem první, jsem první. A nabíjej. Nabíjme, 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 ou. Oh. To bylo nemilé tohleto, to bylo jako nefér trošku. Tak to, jak to že... Tak tady toho dám. Kempíme, kempíme. Už jsem druhej. Ten druhý, už jsem slyšel ten pašklivý zvuk toho, jak jsem dropnul. Nevím, to jsem prostě střílel úplně jak dement, ale... Ha, tak to jo, přes tu zeď. Tak to jo, chlapče, ty budeš asi hodně brečet. Aha. Hm. Ne, prostě, teďkon už je ta... Teďkon už je doba zlá. Je, je napravo, je napravo, je napravo, kempí, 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 kempí. Jsem třetí, tyjo. Ach, jo. Tak, to bude z tohohle Arms Race absolutně všechno. Splnil jsem všechno, co jsem mohl. Tak, máme tady poslední závěrečný kolo a opět se pokusíme top 3. Hrajeme víceméně s podobnýma lidma, takže... Buff! Vidíte i krásnou výzdobu na lodičce? Ohohohoho! Ohohoho! Ale no tak, no tak! A jednoho jsem zapil, no aspoň lepší než nic. Došli mi náboje, čekej! Ach jo. To je prostě nefér, jo, jako normálně vždycky se přece čeká, až se dopije nepřítel. Střílim mu do ponožek, tyjo, to je fakt. Já už se chci zbavit tady víc zbraně, já s ní nic nestrefím tady s tou. Se někdo prdnul nebo co? Tak tohle to asi nedává. Dobrý, dobrý, no, hurá, hurá, hurá. Máme trošku něco lepšího. Teďko jestli toho využiju. Okej, okay, tak to se nevyužil moc. A ten mi tady ten myslím úplně nehorázný mi dal. Nice job,
Ach jo, tohle to bylo utrpení, jsem čtvrtý od konce. Ne. Dva sejmu a třetí mi dorazí, to je. Nevím, neviděl jsem vůbec. Opět nás úplně obklíčili totálně a člověk pak vůbec. Já o něm věděl, ale jsem ho stejně nesejmul, takže ono jako. Ve výsledku. Au, bagr. No jasně, to je tak, když se někdo prostě spawnem. Někdo, kdo se umí narodit, tady to jestli dám, tak je to dobrý. Jo, tak to bylo dobrý tohleto, to jsem... Dobrý. Povedené. Jsem čtvrtej, dostal jsem se docela jako prekérně. Špatné pozice. Tak to ne, tohle to ne. Tohle to byla lamárna dne. A tady už nevyskočím. Dobrý, to neumím. Proč to požebříku v plítku? Au. John Wick mě zabil, jo. Proč? Šmejt jeden. Tady to nevím. Připlet se tam prostě, já vím, že si musím něco vymluvit, ale. AVPčko. No scope jsem nedal. No šmejt s minigunem. No jasně, on vyleze spod toho a hned mě sejme. Dobrý. Já tady si neumím, tyjo, jako já. Nevím, kam mám střílet, jako. Dobrý, už má někdo nůž, dokonce super. Ten pátý. Dobrý, dáme ten týpek s tím nožem, tyjo. Jdou po mně všichni. Jsem třetí od konce, čtvrtý od konce. Ah, tak to bylo opout! To nevím, to jsem se poprvý narodil, teda podruhý. Poprvý. Co to je za blbost? Ah! Někdo sejmul. Já jsem ho chtěl kuchnout, abych ho trošku jako. Nevím, tohle to nešlo vůbec, tohle to vůbec spadlo. Tak, to bude z tohohle Arms Race absolutně všechno, díky moc, že jste se na to podívali, doufám, že budete koukat i příště a finish takovej smutnej, no, nebudu to komentovat, díky a zatím čau.